Makada. To nám se prášný, to je hustý. Hustý to. Že před náma nikdo nejede, vole. To ještě mi to bílí dopředu ani, vole, tak. To když někam přijedeš takhle v té Bosně, tak ti všichni musí říct, hele, ten jede s chulem aků. No. Jestli takhle nevypadají všechny cesty, ale. Ne. Náhodou je to hezká planěčka. Ale tam jede do biče před náma, ale. A nebo jelo včera, že jo? A ještě to nepadlo. To drnčí piče. To jsou ty produkty. No to bylo tady. Jo? Myslel to vážně.